Vítejte u nového videa knižního banketu. Dneska vám neukážu svůj stůl, ačkoliv je úplně plný a narvaný knížkami. Můžete tady vidět jenom růžek téhleté jedné. A to, kolik těch knížek je, tak přesně o tom je tohleto video. Protože tohleto by mohla být možná prodejní akce. Takový trošku Horst Fuchs, akorát, no to je jedno. Zkrátka chtěla jsem vám ukázat, nakolik jsem za poslední zhruba tak měsíc podpořila naše vydavatelství. Jedná se tedy o předvánoční a kompulzivní povánoční nákupy. Kompulzivní nakupování je moje oblíbená disciplína a právě proto točím tohleto video. Takže, abyste mě pochopili. Začnu tím, že vám představím svůj vánoční dárek. Podíváme se na nákupy před Vánocemi, na Vánoce a po Vánocích. Tak, mým vánočním dárkem je čtvrtý díl Lady Mechaniky. No a to je všechno. Takže vzhledem k tomu, že Ježíšek, ano, je to velká kniha, hodnotná kniha, krásná kniha a jsem za ní velmi ráda, nicméně tak nějak těch přání, když pravda je, že mohla jsem si třeba napsat dopis Ježíškovi, což jsem neudělala, ani jsem nenatočila žádné kněžíškové a nebo jiné příšerné video, no prostě zkrátka jsem nedala jasně najevo, co bych si přála. Takže mám tady Lady Mechaniku, což už je takový trošku tradiční dárek, protože mám pocit, že před rokem jsem dostala minulý díl a rok předtím jsem dostala předminulý díl nebo něco takového. Takže jsem si musela udělat Vánoce sama. Ale ještě před nimi jsem byla trošku nakupovat. Takže jsem si přímo u vydavatelství Epocha objednala tady tuhletu kotletovsko-sněgoňovskou sérii Legie. Byla jsem si ji vyzvednout přímo v Kaprovce v kanceláři. Tímto tedy věřím, že z mých nákupů profituje opravdu přímo vydavatelství. A když už jsem tam šla, tak jsem samozřejmě nemohla nepřihodit i tajemství stříbrné čarodějky Petry Kubaškové, což je druhý díl Čarodějek malostranských. Měla jsem poměrně velké štěstí na tady knížku Niny Špitálníkové Mezi dvěma kymy, což je její první kniha o té druhé, té aktuální novince v svědectví o životě v Kolder. Jsem mluvila v některém z minulých videí, nechám vám tady odkaz, ale právě Mezi dvěma kymy byla téměř vyprodaná. Já jsem měla štěstí, jak jsem rozdala před Vánocemi ještě v době, kdy to šlo v obchodech a úplnou náhodou jsem v Kosmasu v Semilech narazila na jeden jediný výtisk, takže jsem tedy ulovila tuhle. A na korejské vlně mám ještě knihu na podobné téma od Michaela Palina Zápisky ze Severní Koreje, ta je taky z Kosmasu, ale tentokrát v Perlovce. Vlnu kompulzivních nákupů jsem si užila taky v Luxoru na Václaváku, kde jsem ulovila jednu jedinou knížku, tedy jakoby ve smyslu poslední v tu chvíli, v tom místě. A jsou to příliš vysoká očekávání od Karoliny Hošek, což je taková sympatická paní, kterou asi možná znáte z televize, uváděla divošky a VIP zprávy nebo něco takového, na to já nekoukám. Já ji tak nějak znám osobně, protože prostě máme ty novináře v rodině a širokém okolí, takže jsem samozřejmě, když jsem zjistila, že knížka vyšla už v létě, tak jsem si ji teda v tom prosinci šla koupit, že jo. Takže tak, je to knížka o dospívání v 90. což je to, co máme stejný, Karolina jenom asi o 2 roky mladší než já. Takže předpokládám, že to bude takové vzpomínání na věci z dětství. A když už jsem v tom Luxoru byla, tak jsem tam úplnou náhodou objevila Epicentrum, což je tchajvanský román o jaderné apokalypse. A já tyhle ty věci, řekněme, obskurní a asijské tak nějak sbírám a nemyslím si, že bych cokoliv tchajvanského za poslední dobu četla. Ano, já vím, kupuju si různé knížky na světě knihy, ale nebyl, že jo, tak jsem si nemohla koupit tchajvanskou knížku, takže tady mám takovou náhradu. No a samozřejmě, že jsem nemohla tam nechat 100 perliček pro nemilovníky češtiny. Jenom jak jsem do ní lehce nahlídla, tak mi přijde, že jsou tam určitý jevy gramatický jako hezky vysvětlený. Takže i když česky si myslím, že všeobecně umím, tak prostě perličky do každé rodiny.
To je všechno z předvánočních nákupů a teďka se podíváme na hromádku nazvanou Štědrý večer. Protože já jsem do poslední chvíle čekala, jestli teda Ježíšek se trefí a přinese mi Daisy Jones. Daisy Jones and the Six knížka byla u Dobrovského v akci něco jako za 99 korun jenom do 24. prosince a vzhledem k tomu, že pod stromečkem jsem ji nenašla, tak jsem si ji toho 24. prosince objednala. Akorát, že oni ji potom zdražili, aby ji v zápětí zase na těch 99 zlevnili, takže to až tak výterno nebylo, ale prostě Daisy Jones jsem chtěla jsem si ji přečíst a už ji mám i přečtenou, což je super. Takže Daisy Jones. No ale nebudu si objednávat, že jo, jednu knížku, vždycky to chce dostat se až na to poštovné zdarma, takže samozřejmě jsem musela přehazovat další a další věci a mám od Viktorie Schwab Město duchů, což je knížka, kterou jsem si dokonce koupila anglicky, ale samozřejmě jsem ji anglicky nepřečetla, takže jsem uvítala, že tady vyšel český překlad a mám tady Město duchů. A samozřejmě od nikoho jiného než od Dobrovského jsem si nemohla pořídit Zimu čarodějnice, což je třetí díl Winter Night trilogie Catherine Arden. Předchozí díly jsou tedy Medvěd a Slavík a Dívka ve věži. Dívka ve věži mě úplně totálně dostala, takže samozřejmě, že jsem si musela pořídit Zimu čarodějnice. A možná trošku překvapení, vybočení z takové běžné roviny mám tady od Tibora Rodeho Morfeův gen. Je to autor německý, od kterého jsem četla Monalisa Virus. A já jsem už tehdy věděla, že se od něj bude překládat jeho další kniha, ovšem pak jsem to nějak přestala sledovat. S Dobrovským jsem přestala spolupracovat, víceméně i komunikovat a to nevadí. Prostě teďka jsem si pořídila Morfeův gen. A možná, kdo znáte Dobrovského, víte, že tam občas dává knížky buď to za úplně zadarmo nebo za nějakou drobnou částku, nevím už, na kolik mě přišla, nicméně přihodila jsem si tam Jednoho kluka z milionu, což je tedy starší knížka z produkce Plusu. Vlastně moc nevím, o čem je, ale na Goodreads měla docela dobrá hodnocení, takže proto. Tak a krátce po Vánocích, nejsem si jistá, jestli to náhodou nebylo třeba hned 25. jsem podobnou kompulzivní záležitost udělala taky u mého oblíbeného hosta, takže tady mám sérii zelených knížek od hosta. A Roshany Chokshi a její Zlatí vlci byla další z knížek, u kterých jsem si říkala, že by možná mohl Ježíšek a Ježíšek nic. Takže prostě mám tady tuto věc. Roshany Chokshi je autorka, od které už tady mám i Aruša, kterýž to vyšel u jiného vydavatelství. A je trošku taková, no, taková hloupá věc, že host tedy ženská jména přechyluje, takže z ní udělali Chokshiovou a tím pádem si dejte bacha, když na to někde narazíte. Opravdu je to ta stejná autorka, jenom prostě někdy je Chokshi a někdy je Chokshiová a třeba Kosma s tím propojené nemá. Mám tady od Yun Ha Leeho Krkavčí lest, což je tedy pokračování Liščího gambitu. Koukám, že Fantazimak dokonce na Liščí gambit tady má o něm nějaké povídání. Já jsem ten Liščí gambit pořád ještě nečetla, ale už brzo vyjde i ten třetí díl, takže musím pohnout. A knížka, na kterou jsem hodně zvědavá, je Království dudců. Ten obal je tak příšerný, až je hezký. Takže proto. Tak, udělala jsem pak ještě pár takových dalších dobročinných nákupů, mezi kterými nechybělo ani plzeňské vydavatelství Mezi řádky, takže to už bylo teda po novém roce. Ano, už jsme se dostali po novém roce. Já jsem si tedy koupila Alenčinu Noční můru v říši divů, což je vlastně jako gamebook a plus jsem si tam objednala ještě nějaké komiksy, mangu vám tady neukazuju, protože to je jedno, to vám ukážu zase jindy. A já jsem chtěla knihkupectví Mezi řádky podpořit a vlastně oni nabízeli poštovné od 350 korun zdarma. Nevím, jestli ta akce pořád ještě platí, ale každopádně pokud můžete, tak svá lokální nebo jiná oblíbená knihkupectví v době uzavírek podporujte, protože prostě je to potřeba. Mám tady dokonce i jeden recenzák, už dlouho jsem žádný nevzala. Dobře, před minulý měsíc, ale budiš. A to je Holka v schopce od autorky Rachel Hollis a vydává to Anak.
od kterého právě jsem dostala tuhletu knížku jako recenzák. Já jsem na tu autorku narazila na Goodreads, Rachel Hollis, Girl Stop Apologizing, a tohle je její předchozí knížka, takže doufám, že když se bude tahleta dobře prodávat, že mi přeloží i tu druhou zmíněnou Girl Stop Apologizing. A mám tady teďka něco aktuálního, a to byla akce u Kosmasu, něco jako poštovné zdarma, takže jsem využila a objednala jsem si Vše o mé dceři, což je úplně aktuální žhavá novinka z Arga, Kim Hye-jin. Je to tedy korejská autorka, která popisuje příběh stárnoucí ženy, která se prostě musí srovnat s tím, že její dcera je lesbička. A knížka, vůbec nevím, o co jde, ale úplně totálně mě zaujala svým názvem, kterýž to zní Stropopodní žohbuchy. No, takže tak. A poslední hromádku, kterou vám tady představím, tak to je můj aktuální nákup. Opět se vracíme do Dobrovského. A já jsem strašně chtěla tady tohleto vydání Čaroděje ze země Oz. I když jsem slyšela, že ten příběh jako není až tak skvělý a vlastně není moc patrné, proč je to v té Americe tak jako strašně populární, ale mně se strašně líbily ty ilustrace, takže, protože Bažantová, že jo. No, takže jsem si prostě tam kvůli jednomu čaroději ze země Oz musela samozřejmě do košíku přihodit spoustu dalších zlevněných věcí, mezi kterými byly i nějaké odeonky. Ty vám tady zatím ukazovat nebudu, většinou jsem doplnila svoji sbírku asijských knížek, ale mám tady Umění umírat, což je trošku debilní, protože to je druhý díl série, tak doufám, že se mi někde podaří ukořistit ten první, ale i kdyby ne, tak on ten první nemá moc dobrá hodnocení, ten druhý už jo. Z nějakého důvodu mě zaujal Teslův odkaz. Ona ta obálka vypadá jako docela příšerně, ale anotace mě zaujala. Potom jsem si tam dala knížku Strašlivý příběh, což je tedy fantasy. Přiznám se, že mě zaujala spíš obálkou, ale taky nemá úplně špatná hodnocení. A potom samozřejmě Mapa soli a hvězd, což je prostě krásná knížka. Jako zase obálka. Stejně tak ale ta anotace, takže jako pokud bych z těchto těch tří jmenovaných si měla jednu vybrat, jakože bych typovala, že se mi bude líbit nejvíc, tak to bude právě tady ta Mapa soli a hvězd. No a poslední knížečku, kterou opravdu nevím, kdy a jak přečtu, tak mám reedici Krvavého ostří od Martina de Antonina. Tohleto je reedice, která je doplněna o další dvě povídky. Klasická fantasy s hlavní postavou trpaslíka, měly by tam mít nějaké i vtipné momenty, zejména co se týče tedy jeho křivého ostří. No. A tak, takže já jsem na tu knížku zvědavá, ale opravdu přiznám se i vzhledem tady k té tlouštice, váze a všemu, že dost pravděpodobně se k ní asi jako úplně hned nedostanu. No nicméně, jak vidíte, tak číst opravdu mám co. Takže vůbec, a vypněte to video, běžte si taky číst, tak to tady nezahlcujeme, že jo, co pořád na těch internetech, tak. Takže odběr dávat nemusíte, like taky ne, a prostě to vypněte a běžte si číst. Jasný.